Vzhledem k havarijnímu stavu koupaliště Lido, o kterém jsme vás již informovali v naší reportáži z jednání městských zastupitelů, musel provozovatel koupaliště přistoupit k jeho výlovu. Ten se uskutečnil v neděli 13. října. Ten havarijní stav byl zapříčiněn nějakým tím starým a řekněme nefunkčním odtokovým systémem. Ten se zhroutil, potom se postupem začala ta hráz podemílat a došlo k takovému jakoby částečnímu hroucení a tím pádem teda nezbylo než vodu, která tam způsobuje ten tlak, tak ji prostě snížit hladinu a zmenšit ten tlak a postupem času prakticky tu hladinu úplně snížit na minimum, tím pádem vypustit. Poslední výlov Lida se konal před 14 lety. Snažíme se tady udržet nějakou tu rybí obsádku v takový, jako řekněme, minimální míře, ale vzhledem k tomu, že teda je to přírodní koupaliště, tak ta rybí obsádka je tam nezbytná a tím pádem vlastně ten výlov, který se dělal před těma 14 lety, tak nám aspoň napověděl, co tam v tom rybníce je. Já myslím, že tam bude od všech rybích druhů něco. Samozřejmě je tam určitě candát, štika, kapr. Pouštěli jsme tam v té době, kdy se to vlastně lovilo, tak i sumce, takže uvidíme, já si myslím, že to bude zajímavý ten výlov. Vylovené ryby by se měly vracet zpátky do rybníka. Někdy na jaře budeme chtít vrátit, takže máme s městem dohodu, že se ten vlastně veškerý obsah toho rybníka přesune někam a zase se sem vrátí. Jak jsme vás již informovali v souvislosti s havarijním stavem hráze koupaliště Lido, zastupitelé odsouhlasili uvolnění finančních prostředků ve výši 2 milionů korun na její rekonstrukci z fondu rezerv a rozvoje a vlastních zdrojů s tím, že případné nevyčerpané finanční prostředky budou vráceny do fondu zpět.